malovku, která bude pro dnešní večer víceméně poskládaná. Název nemá, protože v tomto složení přímo nekoncertuje, tak jako různě se prolíná. My jim tady pracovně říkáme kaliči. Přivádí je primář Libor Mišurec mladší. Jako špatně pochopili, kaliči jim říkáme proto, že Ruka Kalický, který stojí za basou, má přezdívku Kalič, a odtud kaliči. Oni prosím vás jako vůbec nejsou nějací farmy, jsou nejhodnější kluci široko daleko. Ano. Jsem si byla, že oni budou mluvit jenom hezky. Hoši, máme na vás jenom ty nejlepší vzpomínky, co vám budu. Ondru jsem vyspovídávala, Ondra Koneček bude zpívat, vyzve tady k duetu Matěje Halabyho, takže opět uvidíme, uslyšíme duet jednoho z bývalých členů s tím současným. Ondra končil 2007, že přibližně jsme to tak nějak spočítali. Jinak ta cymbálka tak různě, nebo tady ty muzikanty můžete tak různě vídat, právě v cymbálce Reben, případně Rušetka cymbálová muzika, případně nedávno tady viděli s horňákama na hudeckých dnech. Tak ještě se pochopte, co ještě děláte, až hladíte. Všechno je správně, výborně, jsme neřekli. Všechno mi zatloupili, řekli, že bych to použila jistě proti ním. Takže název pro dnešní večer nemáme, pracovní necháme dozadu na program. Cymbálová muzika s Tymášem Liborem Mišurcem, doprovodí duet Ondra Koneček Matěj Halady. A hned v zápětí se nám vrátí cymbálová muzika před Slováku a budete mít možnost zvládnout vaše úplně nejnovější pásmo Cigáni.